Hýbej se, Dané. Ruce, hýbej se. Ježiš. Braň se, braň se. Hop. Dobře, dobře. Dané, nestůj mu tam. 2-0 se válí, pořád. Dobře, dobře. Dáme jeď, ale utoč. No jeď, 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 Dané. Má vaši zkus na ráda. Čup. Zase na zemi. Pane Bože, co dělá? No a dorážku, dorážku. Utoč! Pojď, pojď. Necouvej před ním pořád. Zkus zautočit. Pojď ho.